On taky ventuje, já taky ventuju, všichni tři ventujeme, no tak tohle to je úplně bezvadný, to nemáme šanci jako se dozvědět, kdo z nás je impostr. Nazdar lidi, já jsem Extrom, vítám vás u dalšího videa, opět jak vidíte u módovaného Among Usa, dneska konkrétně u Plumber módu, neboli u módu, který přidává roli instalatéra do hry a ten instalatér může využívat venty stejně jako impostor, i přesto, že je na straně lidí, ne na straně mimozemšťanů, nevraždí, ale používá venty k tomu, aby splnil tásky rychleji. Co teda ještě v rychlosti udělám je, že nám přidám nějaký tásky. Já nevím, přidáme třeba jeden short task a myslím, že bychom mohli přidat, aby tady byly dva plumbři, ať si to ukážeme v akci. Plus na ozvláštění jsem zapnul, že impostři můžou táhnout těla a můžou je přimisťovat ventou, ale je šance, že se potkají právě s instalatérem. Uvidíme, jestli nám to padne na začátek. No super, tak nám to nepadlo na začátek. Vemte si, o kolik jsme si to teďka udělali těžší, protože jestli se budeme chtít třeba ventnout s nějakým tělem, no tak není šance, protože se tady budou ventovat další dva lidi. Nebo teoreticky můžeme vidět někoho, jak se ventuje a jít to rychle nahlásit, jo? Třeba by ho mohli vyhodit, no ale těžko říct. Tak teď jsem tady stál teda zbytečně dlouho, naštěstí se na mě nikdo nekoukal. Pozavíráme jim nějaký dveře a zapneme jim, já nevím, třeba světla. No, tak respektive vypneme jim světla. Je tady někdo ještě? Jinak mimochodem, na téhle té Airship mapě fungoval ještě detektivní mod, který jsem vydal nedávno, takže případně, pokud byste chtěli, můžete se na něj podívat, dám vám ho tady nahoru do karty a jsem hrozně rád, že tyhle ty módy jdou na té nové mapě, je to tak ohromadu zajímavější. Ježišmarja, tak teď si bude Barča myslet, že jsem to já, protože jsem to přepnul potom, co ona to přepla. No to je skvělý. Dobře, já každopádně běžím dál, aspoň že jsme to společně opravili, máme nějaký alibi. Otázka ale je, jestli tomu samozřejmě někdo uvěří. Musíme jim trošku víc zavírat ty dveře, ty jo, mají takhle hroznou výhodu. A hele, tady jsme viděli někoho ventovat, tak se mrkneme, kam schválně ventovat. Dobrý, a jdeme za ním. Já si myslím, že bychom rovnou teoreticky mohli vzít tělo a ventnout se s ním někam pryč. A třeba bychom ho mohli pustit tady a ventnout se pryč. Jestli nás neviděl druhý opravář, tak bychom měli mít vyhráno, protože jediný, kdo to tak mohl ještě vidět, tak by byl někdo na kamerách, ale kamery nesvítily, mělo by to být úplně v pohodě. Tak, teď otázka, jestli nekoukal Fialovi třeba na admin. Ty jo, sakra, on si mě možná testoval, anebo si hrajem jen tak na tom žebříku, že jo, je to možný. Foxy, WTF ten žebřík, když jste podezřelí, rychle řekněte WTF, to je osvědčený, Streprc mě naháněl. Zkoušel jsem, jestli už mohou od nové aktualizace 2 na žebřík, protože předtím to nešlo, takže impostor neměl šanci někoho nahnat na tom žebříku, ale teďka můžete po žebříku jezdit 2 a to je skvělý. Ještě kdyby to šlo po výtahu, ale ten myslím, že zůstane tak, jak je, aspoň je to zajímavý. Ok, budu ti věřit, promiň, bylo to sas. Každopádně tělo je prý v pokladnici, jsme se dozvěděli, sice nevím, jestli myslí Vault, ale hádám, že asi myslí Vault. Nebyl někdo na kamerách, protože jestli to bylo ve Vaultu, tak tam jste mohli někoho vidět. Bohužel, Citrone. Jako, nebyli jsme tam, no. Furt nevím, kde to je. To je vlevo, vedle můstku, vedle brigu. Celé kolo jsem u Trezor tásku, furt mi to nechtělo uznat dvojku. Ono to občas neuznává, člověk musí to normálně začít znova, třeba ten task. Dimas se přede mnou ventoval. Zkusíme hlasovat. Bohužel nikdo nevypadl. Škoda, že to nenapsala třeba Foxy dřív, protože někomu by to mohlo připadat podezřelý, i když všichni víme, že tady mají být dva plumbři, co můžou ventovat, ale nevyšlo to, no. Škoda, škoda. Třeba někoho zmanipulujeme příště. No to vám zase připomenu aspoň manipulátor mod, že jo, jestli se chcete podívat, opět dávám do karty. A víte co, já vám tam nedám manipulátor mod, ale já vám tam dám celý playlist Among Us se všema módama i nemódama, takže případně se můžete podívat. Tak jo, já skočím tady, počkat, ověřím. Skáče ventou, dobře. Tím pádem víme o něm, že je 100% plumber a nebo je impostor. To se dozvíme. Ale ještě předtím vám řeknu, že sponzorem tohoto videa je opět služba Boosteroid, která vám umožní hrát počítačové hry, ať na telefonu, na tabletu a nebo právě na počítači. Všechno, co k tomu potřebujete, tak je pouze internetové připojení a účet Boosteroid. Boosteroid má i vlastní aplikaci, ale hrát můžete i skrze internetový prohlížeč bez toho, abyste si cokoliv nainstalovali, což je obrovská výhoda. Když tedy máte účet na Boosteroidu, stačí, když se přihlásíte ke své herní knihovně, například na Steam, a tím získáte vzdálený přístup k vašim hrám online. Po výběru konkrétního titulu se hra
spustí na serverech Boosteroidu. Běží tak u nich, ale obraz se zvukem se odesílá k vám. Je to vlastně takové interaktivní streamování, kdy se z vašeho počítače, telefonu, notebooku nebo tabletu stává ovladač, ale všechno běží u nich. Tím pádem můžete rozjet i na starších zařízeních novější herní tituly. Nemluvě o tom, že ty mnoha gigabajtové hry nemusíte ani stahovat. Já si takhle během chvilky pustím například Zaklínače a založím si tam novou hru. Pokud vás to zaujalo, odkaz, kde se můžete do Boosteroidu zaregistrovat, najdete dole v popisku. Stačí si to jenom rozkliknout a vše si tam můžete česky přečíst. Případně pokud chcete, tak se mě na Boosteroid zeptejte na kterémkoliv ze streamů a já vám moc rád poradím. A nyní pokračujeme ve videu. Já si dám vyvolat každopádně fotky, tady můžu chvilku stát klidně. A Foxy, nejde taky skočit, nejde skočit. No dobře, nejde skočit, ale ve výsledku my bychom mohli teoreticky to reportnout, protože už tam přišel Dimas. Dimas zabil právě přede mnou. Doufám, že to třeba dopadne, že Foxy minule psala, že Dimas ventoval a teďka teoreticky mohl i zabíjet. Myslel jsem, že je to plumber, ale nebyl, protože zabil Foxy. Dimasi, co si teď dělal za tásky? Jen běhal po chodbě a doufal, že to tělo nenajdu. Bylo to dost pochybný. Jsem plumber, naposledy myslím ručníky. Já jsem dělal fotky a teď jsem běžel na koš, leželo tam tělo na ventilaci. Jo, teď stojím u koše, přesně teď tam stojím, předtím jsem dělal fotky. Taky se mi předtím zdálo, že se s mě snažil zabít Citrone, ale já skočil do venty. Ty se právě ventnul přede mnou a pak tam bylo tělo. Dimasi, seš to 100% ty, a nebo jsem to já. Tyjo, tady to bylo fakt kdo z koho. Počkat, ale dobrý, nějaký crewmate se odpojil. Tak tohle to teda nebudu brát jako výhru, ale napsalo to Viktory, tak nevím, asi remíza, nevím, každopádně teďka nás tady je už víc. Barča říkala, že jí to odpojilo. Mě to odpojilo, když mi to už ukázalo, že jsme vyhráli a najednou jsi vyhrál ty. Zas na druhou stranu, nepokazí vám to s nikým přátelství, když vyhrajete i vy, i on a přitom můžete být imposter a crewmate, něco jako v lover módu. Tyhle, dneska to jede normálně, dneska máme všechny ty módy nějakým způsobem propojený. Každopádně, nechávám ty plumbry určitě zapnutý, protože mají skvělou schopnost toho ventování a jestli nám to padne, jakože jo, tak můžeme aspoň ukázat, jak moc efektivní to je při plnění tasku. Umíte si třeba představit, kdybychom dělali ten task s těma symbolama, co je ve storage, tadyhle, mezi shower a cargem, to by bylo úplně skvělý, tyjo, protože bychom si mohli ventnout na druhou stranu a prostě to tam zadat. Ale nevím, jestli by nám věřili, že nejsme imposter, protože pořád je to hrozný nezvyk, když někdo má povolený ventování a není to imposter. Já jsem si zatím zkusil jenom ventovat jako imposter, takže ta modovaná část začíná vlastně pro mě až teďka. A celou dobu to bylo jenom divně zabugovaný. Mimochodem zajímavost, tenhle ten mod, dneska vám i ukážu, jak se instaluje, tak se dá hrát i s lidma, co ho nemají nainstalovaný, ale rozhodně to nedoporučuju, protože oni vás uvidí třeba ventovat, takže tím pádem vás vyhodí, že jste imposter. Prosím vás, dávejte si na to pozor a fakt to hrajte jenom s lidma, co ten mod mají, se kterýma se domluvíte. A jestli chcete nějakou dobrou roli, tak doporučuji hrát to třeba v počtu 6, 8 lidí, ne až 10, protože jinak téměř není šance, že vám to padne. Dobrý, budeme dělat každopádně kábly. Aha, super. Tak očividně kábly nás nezachránili. Někdo tady překousnul nějaký kabel a všichni jsme umřeli. Dimas vyhrál, já jsem si vůbec nevšiml, že by někde zabíjel. Nejspíš schovával dobře těla, odnášeli někam do háje. To bych chtěl detektiva nebo někoho, aby tohle z toho odhalil. No ale, hele, jsme údržbář, musíme to nějak zvládnout. No a nebo jsme něco jinýho, že jo? Takže jsme se snad spawnuli úplně všichni, ne? Ale každý trošku jinde. Dobře, já každopádně vezmu tásky zleva, vezmu je z kokpitu. A dejme tomu, že jsme běželi opravit to světlo dolů. Každopádně já si tady vezmu tělíčko, toho si vůbec nevšímejte. Tady ho odložím. Nikdo tady neběhá, že ne? Nikdo tady zrovna neběžel. Dobrý, to máme asi jediný štěstí. Ty venty tady nejsou zase tak daleko od sebe, takže ono úplně jako nezmizíte z dosahu, ale máte šanci zmizet aspoň do vedlejší místnosti. A teoreticky to můžete potom svíst na nějakého plumbra. Nevím. Jdeme si udělat svůj task v archívech, to je asi můj nejoblíbenější, protože tohle to nejde téměř vůbec fejkovat. A Barča jde taky dělat, vypadá to archívy. Tyjo, ona od toho stojí ale nějak daleko na to, že dělá archívy. Tak, teďka nahoru. A poslední archiv. Náhodou zabil Barču, vůbec nevím, jak je to možný. Aha, sakra. Tak teďka to bude zlý, protože jestli to tam Jacob najde, no tak jsme asi v háji. Jestli si bude pamatovat, koho potkal ve ventě, tak jsme úplně jasný. O, Mime, co to tady děláš? Mimo, co to bylo? Ventnul se z útěla. Vpravo od engineu vyskočil z venty Mim a ležel pod ním mrtvej Cyan, Citron ventl. Protože jsem plumber, já jsem taky plumber, tak tím pádem je to Mim. Ventuje to rychlejší, taky jsem plumber.
Není možný, aby jsme tady byli tři, když jsou nastavený dva, tohle to je problém. Mime, proč to nenahlásil, vždyť se objevil těsně nad tím, teď jsem vyskočil, že to reportnu. Ale pozdě, normálně tady, kdybych já byl crewmate a tohle mi někdo řekl, že Mim vyskočil z venty a nereportnul to, nebo kdybych to viděl, jakože já jsem to viděl, tak stopro by byl podezřelejší on než já jsem tam přiběh a nahlásil jsem to. Z venty to nejde nahlásit, ne? Hele, buď to si ty, nebo to může být Jacob z mého pohledu, ale někdo to být musí. Kde kdo teďko jste? Můžeme skip. OK, tak zkusíme skip teda. A máme ještě jedno kolo času. Já, Barčo, se ti hrozně omlouvám, že tě musím zabíjet těch videích, mě se to hrozně příčí. Já jsem v x videích tě naschvál nezabil, ale prostě teď se to tak šiklo. No jo, prosím tě. Ale spíš se zlob na toho Jacoba, že tě tam nenašel, když on tam s tvým tělem byl normálně v místnosti a neviděl to, jak je to možný. Já se budu zlobit na tebe. Ty se budeš zlobit na mě, to je jednodušší, no tak to vidíte. Kolik mají dát lidi lajků, aby ses na mě nezlobila? Tak 2000. 2000 lajků, dobře, tak jo. Každopádně, já si myslím, že můžeme rovnou pokračovat. Doufám, že tady na místě činu potkáme někoho dalšího, ale nevypadá to úplně. Ahoj, Foxy. Já teda ventnu, abych dokázal, jsem plumber. Ahoj, Mime, čau, Jacobe. Hele, tyjo, on taky ventuje, já taky ventuju. Všichni tři ventujeme, no tak tohle to je úplně bezvadný. To nemáme šanci jako se dozvědět, kdo z nás je impostor. Foxy, my tady všichni ventujeme prostě, to je skvělý, to je pakárna. Až nakonec z toho svolal Mim emergency meeting. No tak teď teda otázka, jak se rozhodneme. Plumbři jsou právě jenom dva, takže musí to být někdo z nás. Musí to být Jacob. Citone, proč jsi se za mnou ventl? Abych ukázal, jsem plumber, nezabil. Byl jsem tě, Foxy, to by mohlo být dobrý alibi, ale nevím. Citron minule běžel od těla a nereportnul. Od jakého těla? Vždyť já jsem minulý kolo reportoval. Já nezabil nikoho. Počkej, Jacobe, ty tady najednou si vymyslíš nějaký tělo z minulého kola, který já jsem nereportnul, když jsem minule reportoval já, tak tohle je sas. Vždyť já minulé kolo reportl, nevymýšlej si těla. Hele, máme tady každopádně Foxy, která viděla, že se nějakým způsobem přemisťuju a nezabijí mi. Možná to bylo k něčemu, možná jsem akorát podezřelejší, protože co si budem, kdyby před váma někdo skočil do ventilace, tak si řeknete, že to je Alien a že hrajete Alien Isolation pravděpodobně, anebo že to je teoreticky mírumilovný opravář, ale nevím, jak by to mohlo dopadnout jinak. Ale tohle to dopadne blbě, tohle dopadne blbě. No, tak to úplně nedopadlo. Každopádně, tato situace není tak špatná, protože jsme tady celkově tři různý plumři, nebo teoreticky je mezi náma jeden černý Petr, jo, ale jsme tady tři lidi, co můžou proskakovat ventilacema a teoreticky teda máme možnost se schovat mezi to. Ale ve chvíli, kdy nás tady bude míň, jako například teďka, no tak jsme docela v háji, že jo? Tak jo, hele, zase budeme s Foxym, jo, ten je v pohodě, ten nás ochrání. Protože vemte si to, když teďka umřel Jacob, no tak najednou jsem podezřel já a Mim. A nebo Foxy, teoreticky. Tak je to Citron. Já jsem teď ve sprchách. V Records. Ve sprchách je teď Foxy, ale tato podle mě není. Ale já jsem ve sprchách a ve sprchách je Foxy a tato podle mě není. Records, jaká místnost, prosím, to je nad sprchama. To nebude Foxy, musíš to být ty, Mime. Citron byl se mnou, ale už od začátku, je pro mě sas. Foxy, já to nejsem, vždyť bych tě mohl zabít, ale radši dělám tásky s tebou. No, musí to rozhodnout Foxy, jinak to nejde. Je to jeden z vás a děláte mi to horší a horší. Viděla jsi snad Mima někdy teď? Hele, já dávám 100%, že to je Mim. Do prčic, a zase jsem podezřel i já. Prostě já nejsem dobrý opravář. Mě vždycky ta hra hodí zabijáka. Já chci být hodnej, já chci dělat úkoly, já chci zachraňovat lidi. Výsledku jsem Falcon z Marvelu. No tak to je úplně bezvadný. Každopádně, porazili nás. Já to zkusím ještě jednou. Zajímá mě, jestli nám padne znova ten plumber, protože toho jsme si ještě moc nezahráli, ale vidíte, že ten mod přidává strašně zajímavou věc. A to je, že vy si můžete splíst impostra právě s tím instalatérem. Tak jo, dáme to znova, jestli se vám tohoto líbí, určitě zanechte palec nahoru, nezapomeňte si zapnout odběr, zvoneček, ať vidíte víc modovaných Among Us videí a napište mi dolů, jaký byl zatím váš nejoblíbenější mod. Klidně to tam dejte i s odkazem, nebo jestli jste viděli mod někde jinde, dejte mi vědět. Ukážeme, že máme sprchu, Jacob má taky sprchu. Jo, vypadá to, že má taky sprchu, tak jo, tak zkusíme teda mu to dosvědčit, třeba si ho tak získáme na svoji stranu. A zrovna zhasly světla, dobře, tak já je zkusím opravit, třeba mi to udělá nějaký alibi a rovnou tady udělám koš.
teďka skočím udělat task do meetingu a když se ve mně probouzí temnej impostor, tak jim zrovna u toho i pozavírám nějaký dveře a nebo zhasnu světla, no prostě takovej šotek, že jo, to nechcete mít tohleto doma. Možná to chcete mít, když se vám večer nechce jít zhasnout a už ležíte, už máte přesně tu polohu, ve který jste ochotný usnout, ale musíte ji opustit, no a potom ji budete navždycky hledat a budete odsouzený k tomu, že budete koukat na tyhle ty videa. Napište schválně, kdo je zrovna v této ty situaci, protože já se v ní bez tak budu taky nacházet. Jsem divnej, když otvírám dveře, i když jsem ve skutečnosti mocnej ventovat. Já doufám, že nejsem divnej. Koukneme se na admin, kde kdo je, koukám, že hrozně moc lidí je v beji. Toho bychom mohli využít a mohli bychom se k někomu třeba přifařit. Já se schválně kouknu na Vitály, jestli je někdo mrtvej. O, všichni jsou zdraví, kdo by to byl řek, že jo, když je tady jenom jeden impostor. Tohle to je fakt divný, protože teďka se tady naháníme s jedním plamrem a nikdo nikde nevyskakujeme. Takže teďka budu úplně jasně podezřelej. A on taky vyskočil a přeci jsem ho. A ne, no tak neutíkej. Dobře, dobře, tohle bylo hodně divný, ale jo, stalo se to, nesuďte mě, nějak to dopadlo, takže já se tady udělám v klidu symboly a jo, bude to dobrý. A nebo ne, je to citron, proč zas já? Táhl tělo, no tak to těžko, protože tyjo, zase mě mají, tohle je blbý. Zabil Dimasy u elektriky, když jsem dělal páky. Uznávám, že jsem teď s nikým nebyl, nikdo mě nemohl vidět, ale já tady běhám a dělám symboly a chápu, že jste mě teda mohli hodněkrát potkat v elektrice, a nebo teoreticky u záchodu, že jo, anebo jsem mohl ventovat mezi tím. Proč skoro vždy dělá citron alibi přeze mě, když nikomu nevěřím ani nos mezi očima? Foxy, teď si mě neviděla, to vím jistě. Kdo je plumber? Já jsem zase plumber. Jako kdybychom řekli, že nejsme, no tak tím pádem by si odvodili, aha, takže druhej je Dima a ten umřel. Tím pádem citron je vrah. Ale když říkám, že já jsem plumber, je aspoň ve vzduchu, že bych to nemusel být já. To jim určitě musel to být, no počkej, ale jestli Barča, a sakra, no tak teď jsme vyhozený 100%. Dobře. Kdyby bylo trochu víc času na diskuzi, tak jsem aspoň mohl zkusit navrhnout, že to je někdo jiný, ale tady je to bylo úplně jasný. Jsem rád, že to ještě padlo, jsem tak rád, že to padlo a můžeme konečně dělat dobré skutky, třeba leštit rubíny a já nevím. Jo, vidíte, teď tady jsou třeba 3 čmouhy, občas jsou 3, občas jsou 4, to jde o to, kdo na to zrovna prskne, že jo? Co se to stalo, viděli jste to? Wow, počkejte, tady když někdo vyřadí sabotáže, tak jsme všichni šedí. No tak to je úplně normální, že jo, já když jako krtek se tady pohybuju pod zemí, tak taky nevidím barvy, takže teď aspoň všichni vědí, jak to vypadá. Tohle mimochodem můžou opravovat na této mapě i přímo duchové, což je teda skvělá pracovní síla, nemusíte jim v podstatě nic platit, že jo. Démonům třeba platíte dušema, ale jinak dobrý. Nevím, čím byste mohli platit duchům, to klidně dejte vědět, ale fakticky mě nic nenapadá. Hele, i když jsem plumber, tak je normální, že třeba s tou Barčou chodím, ne, pro jistotu, abych ji zkontroloval. Tak tohle je asi nejhorší task, tady mi ani nepomůže to, že umím chodit ventilacema, protože tady musím tahat zapáky. No dobrý, aspoň jsme viděli, že Jacob je s Barčou, Barča je s Jacobem, všichni jsme se viděli, Barča leftla. No tak dobře, tak v tom asi nemůže mít Jacob nejspíš prsty, ne? No nevím, to by jí musel ty prsty strčit jedině do routeru a nebo případně do zásuvky, ale to nedělejte pro boha. Už abych bylo tut pryč, kdyby to aspoň něco dělalo s tím taskbarem, ale ono se to ani nehne ve výsledku až teďka a o kousek opravdu. Ach jo, já jsem tam ještě jeden task nechal, tak to zase oběhnu. Tady ta hra se mi úplně jasně vysmívá. Jo, můžeš chodit ventilacema, ale já ti dám ten nejhorší možný task, kde ti to je úplně k ničemu. Vidíme aspoň, kdo je druhej? Nevidíme. To by bylo hodně zajímavý, protože bychom si mohli odvodit, kdo ventuje a nevidíme, že by měl žlutej nick. Jen chci říct, že jsem plumber, to je všechno, co chci říct. Je to Jacob, teď ve storage. Jacob se ptá, kde. Ve storage jsme nebyli, bylo to kousek odtamtud, kde je kdo? Jacob utíkal směr elektřina, tam jsme ho teoreticky mohli vidět, ale my jsme se ještě vrátili plnit ten jeden task, takže kvůli tomu jsme ho asi neviděli. Ventovala jsem před Dimasem, jsem plumber, jo, no dobře, tak to je možný, to je možný, takže Fox by byla druhý plumber a Jacob, kdyby byl teda vidět, že ventuje, tak je jasný, že to je on. Já byl u lítajícího ostrovku, tak to se ani náhodou nebyl, běžel si do L. Nevyhodíme Jacoba a potom Dimase, jenom nápad takovej, protože
teoreticky bychom tak mohli taky vyhrát. Takhle, jestli Fox eventuje, tak by to mělo být safe. Oh, on s tím dokonce i souhlasí. No tak tím pádem bychom to tak mohli udělat. Nejdřív jeho a pak mě. Dobrý, tak jo, pojedeme podle plánu. A kdo ví, třeba to vyhrajeme takhle na prasáka. Protože co si budeme domluvit, že se někdo sebe obětuje, protože vyhraje, i když je duch. No tak to není asi úplně to, s čím ta hra počítala. Možná, že když někdo umře, tak by mu to mělo hodit, že prohrál, aby tahle ta taktika, jo, domluvíme se, když tě přece vyhodíme a umřeš a seš crewmate, tak stejně vyhraješ, aby nefungovala. No každopádně povedlo se nám vyhrát, což jsem rád. Já myslím, že si můžeme dát asi úplně poslední hru, třeba nám ještě jednou padne ten plumber a potom skočíme na tu instalaci. Jestli se vám líbí, že dělám i tyhle ty instalace, určitě, jak říkám, dejte tomu ten palec nahoru, hrozně moc to těm videím pomáhá, dokonce nějaký předchozí modovaný videa tak byly i v trendech a to opravdu je jenom díky tomu, že ty palec nahoru dáváte. Děkuju. Ať nám padne cokoliv, tohle je naše poslední hra a pak jdeme na instalaci. Doufám, že vám to bude fungovat, stejně jako bude fungovat všechno na této lodi, protože já jsem opravář, dámy a pánové. To by asi nejpoužívanější fráze moje, protože já to říkám, i když jsem impostor. Tak, teď máme něco tady dole. Tady se aspoň dá docela dobře chytat signál, protože teoreticky ve ventách je asi hodně špatný signál. Nevím, jestli tam stejně jako v pražském metru to funguje s datama, anebo respektive nefunguje, nebo jestli třeba tam mají 5Gčko zavedený, který už pronikne vším, to těžko říct. Dobře, každopádně světla už zase fungujou, to je určitě dobrý. Pamatujeme si, že jsme viděli Barču v kuchyni, jestli nám to k něčemu bude, toť otázka. Nelíbí se mi, že tady jsme sami s Dimasem. Třeba jestli bychom tady našli tělo, tak bychom za to mohli obvinit jeho. A zase Barča, dobrý, doufám, že my nebudeme tělo, že... Ne, dobrý, nejsme tělo. Uf, teda jo, ale ještě z duší, rozumíte, jak to myslím. Takový to tělo, který může sbírat ručníky a má z toho radost. No, to mám teda radost, to bude zase uklízení. Tělo je ve sprchách, sbíral jsem zrovna ručníky. Kdo je taky plumber? Zase se našlo tělo na tomhletom místě a zase jsem já shodou okolností plumber. Já bych se vůbec nedivil, kdyby mě vyhazovali už preventivně. Fox je taky plumber, dobře. Už bych jednou ráda byla živá a nemusela ke všem chodit pěšky. No jo, je fakt, že když člověk je crewmate celou dobu, co tady tohle video natáčíme, tak má opravdu smůlu. Já toho zase nevyužívám dostatečně těch vent. Občas bych to používat mohl, ale já se snažím nějak kombinovat to, že chci, aby ostatní nebyli znepokojení tím, že používám venty, ale zároveň, že mi ty venty ulehčují práci. Ta mapa je tak velká, že z toho budu mít zadek jak klisna. To je možné, ale pojďme řešit to tělo. Jak se to dělá ten trezor? Mně to nejde. Foxy, musíš točit vždycky ve směru, co ti ukazuje šipka, až na číslo, co se ti tam píše. Tam se zastav a toč na druhou stranu. Takhle to je vlastně třikrát, že jo? Tyjo, no super, tak jsme vyřešili safe, ale co s tím tělem? Protože jestli je fakt Foxy plumber... Tak to je Dimas nebo Barča. Barča tam chodila sice hodně, ale Dimas běžel teoreticky odtamtud. A tyjo, já nevím, já asi doufám, že budeme mít ještě šanci nějak vyšpekulovat, kdo je ten impostor. Za mě by to spíš mohl být Dimas, podle toho, že běžel odtamtud, za to Barča přiběhla tam společně s náma. Ale jasně, mohla zabít, ventnout se a pak přiběhnout tam. No, každopádně, budeme si hlídat hlavně tu Foxy, protože jestli ona je plumber, tak kdokoliv jiný, kdo ventuje, tak je 100% impostor. No dobrý, tak já doufám, že neumřeme tady. O ne, já tady nemůžu splnit task, protože tady je venta. No tak to je v háji, tak já tady aspoň vyskočím a půjdu to opravit. 5, 6, 0, 2, 3. Tak, dobrý, máme to, funguje to, jo, dobrý, není tady výtah. A vidím, že jste mě viděli ventovat, to úplně není na škodu, protože já vám aspoň můžu ukázat, že jsem safe. Ale ono to stejně nestačí na řešení toho crash kurzu, to prostě by muselo udělat víc lidí. Foxy ventovala, viděli jste to? Foxy ventovala, tím pádem, jestli tady uvidíme někoho dalšího ventovat, tak je to celkem jasný. Já doufám, že neumřeme ve výsledku na ten crash kurz, to by bylo opravdu v háji. Zkusíme pozbírat ručníky, jestli to Dimas neuvidí, já s ním nechci jít upřímně sám, jako opravdu nechci, to není ta věc, po který toužím. Radši si tady pozbíráme mokrý prádlo, hodíme ho do koše, to nikdy nikoho nezabilo, ne? To by se s tím mokrým prádlem musel dělat jedině waterboarding, jinak si to neumím představit. Tak, toto by bylo, na tásky to nevyhrajem, protože každou chvíli tady bude další mrtvej, to si myslím, že snad ani není šance. No ale aspoň to vypadá, že Barča to teda není, takže buď to je Foxy, anebo to je Dimas. Kdybychom teďka dali společně meeting, tak bychom asi mohli podle toho, kdo je mrtvej, odvodit, kdo to teda je, ale... Jestli to vyjde, toť otázka. No super, tak teďka máme komunikace. Kdo to byl? Kdo tam běžel?
tyjo, víte co, já jdu k meetingu a jakmile opravím komunikace, tak svolám emergency meeting a třeba nám to díky tomu vyjde. Náhodou, nějak, nevím, zmáčknem to. Dobrý, nikdo není mrtev, tak nic, já jen myslel, že kdyby umřela Foxy, takže mám teorii, je to Dimas, ale nikdo neumřel, takže to nám trošku kazí plány. Každopádně, Dimas prý neopravoval. Ale on tvrdí, že opravoval. Já teď opravoval. Flamer jsem nejspíš já a Foxy, takže třetí ventující by asi byl impostor. Viděl jsem ventovat strona Foxy. Tak to je v pohodě. To vypadá, že impostor je dost chytrý, aby neventoval a flamři jsou dost chytří, aby ventovali. Protože doufám, že fakt používáme ty venty. Viděla jsem ventovat jenom sebe. No tak tím pádem se impostor opravdu neventuje. Ale Barča viděla, že Patrik, Dimas, že neopravoval určitě. Což to ty, protože mě i podezíráš, já to nejsem. My si nemůžeme dovolit vyhodit oba. No protože další kolo, kdybychom nestihli dát emergency meeting, tak se stanou třeba komunikace nebo něco, no jsme v háji. Má někdo visual? Já měl ručníky, ale to nám nepomůže. Hele, zkusíme to takhle. Já byla celou dobu s Citronem. To není úplně pravda, ale byla se mnou dost času, Barča. Mohla by to být ona klidně, asi bych se úplně nedivil. Ale když budeme vycházet z toho, že jsme fakt viděli to první kolo, jo, ten kill, co byl ve sprchách, nebo tělo, co bylo ve sprchách, vidět ho běžet ze sprch, mohl to být on, bohužel nebyl, takže teď jsme v háji. Jestli je to Foxy nebo je to Barča, pořád nevíme, protože buď impostor ventuje a Plummer ne, nebo Plummer ventuje a impostor ne. Navíc já už nemůžu dát emergency, protože už jsem ho jednou dal. Takže teď jsme v háji, jako teď jsme seriózně v háji, teď není jak to udělat, tyjo, tak tohle to člověku zamotá hlavu, když tady ventujeme úplně všichni. Já to zkusím mít ještě opravit na druhou stranu, třeba nám to k něčemu bude. Barča opraví to. Teď by to Barča opravila a já bych věděl, že je to Foxy, ale Foxy neváhala a zabila mě úplně okamžitě, bez slitování. No tak tím pádem mi řekněte, kdo byl ten další Plummer a neventoval. To musel být někdo, kdo umřel hnedka na začátku a někdo si vzal jeho identitu. Tyjo, tohle to umí s tou hrou fakt neskutečně zamíchat. Jestli se vám to líbilo, rozhodně se těšte, protože tady mám ještě spoustu dalších rolí, co si můžeme zahrát a některý, který už jsme hráli, jako je třeba Jester, nebo Sheriff, nebo Agent, to je trošku ve stylu hackera, tak mají ale úplně nový schopnosti tady v té hře. Takže to se určitě těšte. Doktor tady třeba pro změnu dává štít, aby vás někdo nemohl zabít. No, uvidíte v nějakým dalším videu. Každopádně teďka se jdeme podívat na instalaci. Jestli si s náma chcete někdy takhle zahrát, ať s módy, anebo bez módu, tak určitě koukejte na komunitu, házím tam občas kódy, ale když hrajeme takhle v mini lidech, tak to házím jenom pro členy, protože ve výsledku, když nás 10, tak je hrozně malá šance, že padne ta role, co zrovna natáčím. Tak kdybyste chtěli, tak dole můžete kliknout na připojit se, anebo v popisku na tenhle ten mod a stáhnout si ho. Já vám jdu teďka ukázat, jak na to. Nebojte se, tato ta instalace bude rozhodně lehčí, než jak bylo těžké poznat plam od impostra. Tady totiž, dámy a pánové, stačí kliknout na odkaz dole v popisku a potom si mod stáhnout kliknutím na download. Bacha na to, že na instalaci toho módu potřebujete určitě verzi 2021.3.31, aspoň v téhle době, kdy natáčím tenhle ten návod, ale je možný, že už to aktualizovali, že tady v souborech najdete něco novýho, a nebo že něco najdete na GitHubu tvůrců. Takže dám vám tam odkaz i na GitHub a tady, jak si můžete všimnout, tak před 2 hodinami vyšla nová verze. Je možný, že to funguje na tu verzi dubnovou Among Us, vypadá to, že jo, 2021.4, takže můžete případně zkusit i to, ale já vám ukážu instalaci na tu verzi, na který mě to fungovalo. Když si takhle stáhnete nějaký soubor, určitě si ho kontrolujte antivirem, protože nikdy nevíte, jestli ten soubor je nebo není bezpečný. I když ho najdete na nějakém ofiko webu, jestli máte antivirus, využívejte toho. Já třeba jsem to v rychlosti zkontroloval a vím, že je to bezpečný, že v tom asi žádný malware nebude. Samozřejmě ještě lepší by bylo, kdybych to teďka ještě rozbalil jako rar a zkontroloval to znova, ale to si taky ukážeme. Rozklikněte si svoji hru, rozklikněte si svoji složku hry, ať to máte na Steamu, ať to máte na Epiku, na Gogu, a nebo případně ať to máte nainstalovaný nějak jinak, dostaňte se do složky Among Us a sem si vložte věci z toho archivu. Případně můžete si tu složku zazálohovat, aby vám zůstala i ta normální hra, jelikož potom byste nemohli hrát s lidma, co ten mod třeba nemají, a pojmenujte si to trefně Plummer mod. Teďka stačí do této složky, pokud je tam ta správná verze hry ještě z března, anebo případně novější, jestli už to píšou na webu, že to aktualizovali, si do toho hodit soubory z toho raru. Já to teda provedu takhle, vidíte, že něco se nahradilo, něco tady vzniklo nově. Hlavně teďka nespouštějte tu hru přes Steam, přes Epic, přes GOG, ale skutečně to spustte přímo v té složce, protože jinak by vám to zase začalo spouštět tu normální hru. A ne
tu upravenou. Jestli je mod dobře nainstalovaný, poznáte podle toho, pokud bude ve hře vlevo nahoře napsáno Town of Imposters, víte, že je to dobrý, pokud nebude, víte, že je to špatný. Ale jak to vyřešit, to už si když tak poraďte i navzájem v komentářích, případně se mě zeptejte na streamu, já vám určitě moc rád poradím. Snažím se streamovat středy, pátky, neděle, tak vás tam moc rád samozřejmě potkám. Počkám, až se to zapne a dám vědět, jestli to funguje. Nebojte se, ani já si nejsem občas jistý, jestli jsem to nainstaloval dobře, ale jelikož tady vidím Town of Imposters, tak by to mělo být dobrý. Ono stačí si nějaký soubor omylem nahradit, nebo si ho smazat, nebo si případně zapomenout překopírovat tu správnou verzi a je to v háji. Takže jestli vám to nefungovalo hnedka na poprvé, nic si to nedělejte. Třeba zkuste restartovat počítač, možná to pak půjde, ale důležité je mít hlavně tu správnou verzi, co píšou na tom odkaze v popisku. Tak já vám ještě ukážu, že když si zapnu hru, tak se tady objevily úplně nový nastavení a hnedka několik rolí, takže si to určitě vyzkoušejte. Každopádně pro dnešek už to bude všechno. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Jestli se vám líbilo, prosím, zanechte mu určitě palec nahoru. Nezapomeňte si zapnout odběr, taky zapněte zvoneček, protože já vidím, kolik nových odběratelů přibylo od jakého videa a i podle toho se snažím ty videa dělat delší, kratší. Snažím se to dělat nějakým způsobem zajímavější pro vás, tak mi to dejte najevo, jestli tohleto video bylo dobrý. Díky moc za sledování, mějte se pěkně, jestli chcete, mrkněte na mekcitron.cz, už jsou tam opět skladem hrníčky, ale kromě hrníčku tam jsou i trička, jsou tam i náramky, a nebo tam najdete třeba mikiny a polštářky. Tohle už bude všechno, zvažte případně dole kliknutí na připojit se, tam už vám vysvětlím výhody členství a já se na vás budu těšit, ať jste nebo nejste člen u dalších videí a nebo streamu. Mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc a zatím teda čau čau!